Ahoj. Ahoj, vítejte u našeho dalšího dílu Aďa a Venže. Dnes vám ukážeme, co může spáchat sluníčko. Můžeme se třeba spálit. Proto používáme tenhle opálovací krém. Je z nich nejlepší. Děkujem. Skvěle, takhle by se měl používat, aby jsme se nespálili, protože v létě může být sluníčko nebezpečné. Dobře. Tak, otři se o mě. Jsem když taky namazanej. On byl taky namazanej, já děkuju. To bylo jedno nebezpečí. Ukážeme vám ten další nebezpečí. Tak, tohle to nebezpečí je opravdu nebezpečný, takže bacha na to, pojďme tady točit. Protože taková lupa může sloužit jako nebezpečný nástroj. A když... Jednou stranu asi to lupa. Umocníme toč. A když takhle lupu použiju na zesílení paprsků sluníčka. Tohle je věc, kterou byste neměli dělat sami, to asi s rodičem. Tak to může být opravdu nebezpečné. Prostě s nějakým dospělým vždycky. Sami děti nemůžou. Že máme rozbitý foťák, tak musíme tady. Když skoncentrujeme sluneční paprsky, víte, se už se nám to začíná čoudit. Vidíš to, jak se kouří? Musím na jedno místo, skoncentruju, ale už to tam tmavý. A... Je, to vypadá jako dvě oči. Aha. Může to už ukázat. Můžeš. A? Podívejte, co nám to sluníčko s lupou napáchá. Takže klidně může způsobit požár a může popálit, takže je lepší to nedělat, anebo s dospělým. A velký pozor třeba s brejlema na sluníčku, který vlastně jsou taky lupa, nebo třeba taková lahev s vodou v autě může být taky jako lupa a může způsobit požár. A to nechcem. Takže bacha na sluníčko. Je lepší mít třeba klobouk proti sluníčku a ten opalovací krém. Přes poledne v létě radši být schovaný doma. A rozluce. Ahoj. Těšte se na další díl Aďa Adventure. Ahoj. A budeme se těšit na další. Nově natočený. Ahoj.